Ale fakt, udržet tohle v tajnosti mě ničí. Co kdybychom udělali z Ernieho špiona? Cože, z Ernieho? Ha, holka, mám ho rád, ale na to nemá být špionem. Nemá ani na to opět si štrůdl. Ne. Ale je to počítačový genius. Všechny hry, co kdy hrál, vyhrál. A navíc je A++ v C++. Programátorský for. Kdyby tu byl Ernie, moc by se smál. Hej, si víme, že na tohle má buňky, ale organizace nikdy ani omylem druhého teenagera nepřijme. To máš pravdu, pokud se nepleteš. Mohli bychom organizaci připomenout, že průměrná rodina má 2,2 děti. Když bude Ernie s náma, tak budeme věrohodnější. A komu víc věřit? Vždyť je náš. Tedy nemuseli bychom ho pořád uspávat. Stojí to za zkoušku. Je to náš kluk. Takže si zaslouží naši lásku a respekt. Jdeme! Pojď, hochu! Jo, lásku a respekt! Lásku a respekt! Střední škola Hamilton. Casey, kuk, hádej, kdo bude psát do školních novin? Já! Ty píšeš? To jsem na tebe hrdá. No. A o čem přesně budeš psát? Třeba drsný investigativní reportáže nebo komentáře o ekonomických rozdílech mezi sociálníma skupinama? Mám drbací rubriku. Jo, to by se dělo. Jo, ale nikomu to neříkej, musím zůstat v utajení, abych mohla vypátrat všechny tajnosti. A víš určitě, že udržíš takový velký tajemství, protože to je strašný stres, víš? Užírá tě to, úplně tě to ničí. Jiný lidi. No. Všechno mám promyšlený, bude to super sloupek na slovíčko, ale když přijde na mě, tak to ani slovo. Mimochodem, který falešní jméno je lepší? Pseudonymová anebo anonymová? Jak dlouho ti trvalo to vymyslet? Asi tak den a půl. Snad to není denní rubrika. Na slovíčko. Dobrá zpráva, kočko. Ten tvůj nápad se dvěma dětskými špiony měl úspěch. Vážně? Ernie s náma může na další misi? Ne, ale tohle ano. To místo Ernieho přijali papírovou krabici? Jsem Judy. Vystupuji jako roztomilá sestřička, jakou by si každý přál. Ve skutečnosti vám budu pomáhat při misích. Dokážu vypočítat riziko každé situace. Mluvím 47 jazyky a v krizi funguji jako záchranný kruh. To je sladký robůtek. R2D2 je robůtek, kočko. Já jsem Judy. Jednotka úderná a dynamická. A laskavě už mě příště takhle hloupě nevytáčej. Hena, ta ti to dala. Je to novej operační systém, musíme vychytat mouchy. Když je řeč o mouchách, luxujete tady někdy? Je to tu jak v chlívě. To je vtip, lidi. Ozbrojuji vás humornými vtípky, abych vám byla milá. A teď vážně, je tu špína.